Ráda bych vám představila výstavní katalog významné české umělkyně Magdaleny Jetelové, nazvaný Disorientation, projekty z let 1982 až 2013, který vydalo Muzeum umění Olomouc u příležitosti stejnojmenné samostatné výstavy umělkyně v Muzeu moderního umění. Katalog obsahuje hned čtveřici autorských textů, které odhalují společenské pozadí vzniku uměleckých realizací, včetně těch nejaktuálnějších, tedy olomouckého projektu, jako je tomu například v případě publicisty Mirka Vodrážky nebo historika architektury profesora Rostislava Šváchy. Esej německé kunsthistoričky Susan Altman odhaluje tvorbu umělkyně v rámci uplynulých let a já se z pozice kurátorky olomoucké výstavy zabývám prvkem linií, který prochází umělečinou tvorbou napříč a také připomínám historii kolem téměř zapomenutého projektu podzemního zahradního centra pro pražské jižní město. Publikaci vévodí její obrazová část, fotografické snímky, které tu jsou, spolu s textovou částí dávají vyniknout neobvyklému působení jednotlivých instalací v daných prostorách a zároveň je navzdory času pomáhají uchovat v paměti.